Tak jo, tak já vás vítám na odpoledním bloku našeho Joomla Day. Jsem moc rád, že jste si vybrali moji přednášku. Já se pokusím vás nesklamat a něco zajímavého vám předat ze znalostí, který mám. Připravil jsem si pro vás prezentaci s názvem Web, který vydělává. Mé jméno je Ondřej Šťovíček a vlastně jsem zakladatelem projektu EasyJoomla.org, EasyRedMine.com a obecně EasyCZ. Jumlou se zabývám prakticky 8 let, nebo skoro 7-8 let. Zažil jsem ji ještě v časech Mamba. A jak už jsem tady říkal, vlastně při nějakém tom úvodním představení, prostě já v naší firmě funguji jako obchodník, projektový manažer, i CSS jsem kódoval, takže prakticky taková holka nebo kluk pro všechno. Podařilo se mi džumlu nasadit prostě takovým firmám, jako je Ringier, Axel Springer, kde jsme dělali nějaký portály, Hatchet Filipa či Burda Media, Autodesk, kterým jsme dělali 10 mikroset pro celou východní Evropu, anebo třeba i Evropskoruská banka. A prostě mým cílem je vlastně, nebo cílem i celého tady tohohle našeho setkání je vlastně budovat džumlu jako značku aby my všichni jsme z toho mohli benefitovat. Není to prostě jenom o firmě nějaký Easy Software nebo nějaký jiný firmě, je to o tom, když Joomla bude silná značka a prostě budou jí věřit i ty enterprise a budou jí věřit prostě i třeba governmental organizations, jakoby státní organizace, tak my všichni z toho budeme benefitovat, protože jim budeme dodávat kvalitní, dobrý software, bude mít korupce, nebudou se prodávat weby za stovky milionů a všechno to poběží na dobrých systémech. Takže tady vlastně od vlastně ty zkušenosti, které jsem za sedm let v tomhle Joomla biznise získal, se teď s váma chci podělit a nějak vám to ukázat prostě na webech, který vydělávají. Protože prakticky, když vaši zákazníci z toho webu nebudou mít ten business benefit, tak prostě nebudou do toho lejt peníze do těch webů, to znamená, vy z toho pak nebudete mít vlastní peníze a budou nešťastní a budou vás otrovat s detailama. To se mi hodně ověřilo. Když člověk uděláte web a ten web mu začne generovat objednávky nebo lídy nebo poptávky, tak ten člověk vás nebude otrovat s tím, že tamhle něco nemáte zarovnaný a tamhle dobře začne mít práci s tím, jak to má odbavovat. Tady jako ten základní obchodní úspěch toho webu. Jo? Takže i proto je to jakoby důležitější, že pak develo jsou šťastnější, mají méně práce. Zaměřím se tady v té prezentaci na, na tady řeknu takové tři, čtyři oblasti. Je to měření, je to kontext návštěvníka a je to prezentace obsahu těch webových prezentací, které mají vydělávat. Začnu, nějak, začnu měřením, vidíte tady slide z Google Analytics. Musíte vysvětlit svým zákazníkům, když děláte weby, jednu základní poučku. Co nejde měřit, nejde řídit. To znamená, i pokud zákazník říká, já to nepotřebuji tady v první fázi napojovat prostě na nějaký Google Analytics nebo něco, tak vy mu řeknete, myslíte to s tím biznesem vážně nebo ne. Pokud si jen tak chce hrát a pokud chce vyhodit desítky tisíc nebo jednotky tisíc prostě za nějaký web a nemyslí to vážně, ať, ať neměří. Ale pokud to, měři, pokud to myslí vážně, tak musí měřit a musíte měřit od začátku. Musíte prostě mít data, které jste schopni pak jako my mezi sebou porovnávat. Na to měření se opravdu soustřeďte, zkuste toho radši měřit víc než mí. Klidně si pak můžeme popovídat jakoby detailně, co měříme, ale obecně. Tady máte třeba nějaký graf. Měříme konverzní poměr elektronického obchodu. Měříme tržby, měříme průměrné hodnoty na uh, objednávek, ale musíme měřit i jakoby uh, další věci. Tím se dostávám vlastně obecně k e-commerce stránkám. U těch e-commerce stránek se neměří, jak jste předtím viděli, jenom ta e-commerce rate, ale musí se měřit i takzvaný small conversions. Ta moje obchodní nebo vůbec jumlý zkušenost za těch sedm let říká prostě, a je to i obecná poučka marketingu a obchodu, než zákazník nakoupí, tak vy s ním plus minus musíte mít do té doby pět kontaktů. A mně se to opravdu jakoby osvědčilo. Jo. I sám prostě, když přijdu na nějaký e-shop, tak než tam poprvé nakoupím, tak třeba je vidím na Facebooku, pak mi ještě pošlou newsletter a až pak vlastně tam třeba jdu a nakoupím přímo na tom e-shopu. Tomu já říkám small convergence, já vám to pak ukážu i v praxi. To znamená, každý e-shop by ještě před tou e-commerce rate, před vlastně tím, nákupem nebo tou konverzí, kterou je nákupem, měl mít jakoby nějakou malou konverzi. Ať už je to registrace k newsletteru, like na sociální síti nebo odevzdání nějakého kontaktu. Prostě je potřeba se soustředit i na tyhle small conversions a samozřejmě ty small conver conversions měřit. Samozřejmě pak je to měření těch e-commerce dát, to jsem tady ukazoval ten graf, a je to detailní měření košíku. Pokud se bavíme o e-commerce aplikacích, tak vy musíte mít prostě změřený košík, abyste viděli, jakoby, kde vám ty lidi z toho košíku odcházejí. My jsme třeba jakoby zjistili, že český klienti jsou strašně náchylní na cenu dopravy a cenu pladeb a takových věcí. A zjistili jsme právě, že třeba jakoby do, do tohohle kroku je to velmi úspěšný e-shop. A pak ty zákazníci najednou vidí, že mají za dopravu dát 115 korun a 40 lidí vám tam odpadá. Jo? Ale prostě vy, pokud neměříte funel, takzvaný funel, jako by přeloženě v Google Analytics, tak tohle nikdy nezjistíte. Spustíte stránku, všechno na té stránce máte, blbě máte třeba jenom špatně nastavený dopravy. Jo? A to může být věc jakoby obchodní, kterou si vybírá ten váš klient, že prostě si zvolí špatný PPL, nebo to má drahý něco tam vám odpadají všichni zákazníci, stránka vypadá neúspěšně, váš zákazník prostě to bude svádět na vás, že jste to špatně udělali tohle, prostě tam nedojde k takovému tomu momentu, že jsou všichni spokojení a všechno funguje. Takže košík určitě a jeho měření strašně důležitá věc. Já, já se posunu dál a ukážu vám tady nějaké konkrétní měření, co jsme dělali na našem projektu Easy Redmine. Easy Redmine je náš, vlastně možná někteří z vás znají. Redmine, je to Open Source Project Management. My prostě děláme Easy Redmine, prodáváme ho do zahraničí. A mám tady nějaké konkrétní příklady měření. Máme, máme landing page asi všichni víte, co to je landing page. Právě cílem landing page je sběr náštěvníků ze všech jakoby zdrojů a cílem landing page je, vždy, je vždycky ta malá konverze, ta small conversion. Jo, my vlastně na té celé stránce se snažíme prodávat software, který stojí třeba 3000 euro, 4000 euro, když si ho koupíte jakoby Kompletně. A je jasný, že poprvé si ten zákazník takový software nekoupí na první jakoby náštěvu. Takže zase tady funguje ta small conversion, jak jsem říkal. Takhle vypadala vlastně nějaká landing page, nebo vypadá landing page po redesignu a má 2,24% conversion rate. Takhle vypadala ta landing page před redesignem a měla 1,19% conversion rate. Jo. Takže ale zase musíme to všechno měřit a, a musíme prostě jakoby vidět, jak ty stránky jakoby Fungují, aby jsme byli schopni rozhodovat vlastně o tom, jestli je to dobrý zásah, jestli to bylo úspěšný a tedy. Třeba tady konkrétně jo, jedna věc, kdyby jsme to neměřili, tak prostě nevíme. Střílíme prostě slepejma a, a nevíme, jestli vůbec naše úsilí má nějaký smysl nebo ne. Ale druhá, tady ještě na tomhle chci ukázat, tahle stránka měla 1,19 conversion rate, to znamená, 1,19 lidí si stáhlo ten trial nebo se zaregistrovalo k tomu trialu, k té malé konverzi. A já si myslím, proč to je, jo. Protože tamhle vidíte 30 day free trial červeně, questions červeně, take a tour červeně, zelený support. Je tam prostě mnoho, mnoho, jakoby řeknu, akčních prvků, který tomu člověku rozpříští pozornost a on vlastně teda neví, co. Jestli se má ptat na support, jestli má začít četovat přes question, anebo jestli se má zaregistrovat na ten trial, anebo jestli se má pustit jakoby video. Jo, to je další věc vlastně, Uh, vy byste si měli vždycky být schopni stanovit takzvaný, já tomu říkám, konverzní scénář. Vždycky byste si měli říct, co v tu danou chvíli od toho člověka chcete. Jo? Ale, ale k tomu se ještě dostaneme později. Tady vám to ještě dám do kontextu tady s touhle druhou. Vidíte tady jedna, jedna věc. 30 day gratis teste. Když to jakoby porovnáte jakoby na tu pozornost, jo? Jak, jak, ty stránky vypadají na tu pozornost. Tady mám asi 4-5 prvků, mezi kterými takhle můžu kmitat a vlastně nevím, jako na který se mám dostat. Zatímco tady jsme to udělali takhle jenom. A opravdu ty konverze se nám zvedly dvojnásobně. To znamená takhle, když pak takový malý prostě jakoby, zásah uděláte, se vám zvednou třeba dvojnásobně tržby jakoby i na tom e-shopu. Jo? A ještě tady je další věc. Tohle je specifická stránka prostě na Brazílii, kde cílíme. A tahle stránka nemá ani ty 2,24. 2,24 konverzní rate, tý small konverze toho trialu celého webu. Ale jenom tahle samostatná landing page má 5%. Jo? To znamená, my jsme takovouhle změnou prostě si zvedli conversion rate na tu small conversion, na ten trial pětinásobně, co se týče teda jenom Brazílie samozřejmě. Jo? Ale Ale by na celém webu nám to vzrostlo dvojnásobně. Takže jedna věc je prostě mít small conversions, měřit malý conversions, protože než u vás člověk nakoupí, udělá úplně tu finální konverzi, tak vy si s ním musíte asi pětkrát popovídat. Ale už na ten první vstup toho návštěvníka ho potřebujete chytit nějak. Jo, potřebujete od něj získat e-mail, potřebujete registraci, potřebujete něco. Takže realizovat small conversions a měřit small conversions. Tak já se posunu dál. Pak samozřejmě ta samá stránka jakoby má full conversion. Jo, to znamená, kromě těch trialů, kolik, tak měříme vlastně, kolik procent lidí nakoupí. A vlastně tady po tomhle redesignu jsme to dotáhli, pardon, já se tady takhle vrátím, jsme to z nějakých původních 0,23% jako total conversion e-commerce rate, dotáhli na 0,31, takže to je nějaký nárůst o 50% a tohle už má přímý vliv na tržby. Jo? Tohle jsou prostě tržby, kolik procent náštěvníků prostě jako mi nakoupí, takže redesignem webu jsme o 50% nahoře. Tak já se posunu dál. Mám tady pro vás takovou další malou jakoby case study. Dělali jsme teď naposled Victus, je to centrum proteinové diety, je to stránka, která prodává lidem proteinové diety ten člověk měl web jako vizitku jenom do té doby. Prodával prostě referencema, prodával přeznámí a to je to odborník, takže se mu to jakoby šířilo samo. Web, web, nikdy nepotřeboval. My jsme mu navrhli malý konverze na webu, jo, jak jsem říkal, nějaký trial, něco zda... pak jsme mu navrhli produkt službu zdarma a napojili jsme to na AC Mailing. AC Mailing je vlastně známá nebo asi někteří z vás to znají, je to newsletter nástroj do Joomla. Já ho stoprocentně doporučuji. Pokud budujete weby, které mají prodávat, tak bez AC mailingu těžko uděláte něco takového. Samozřejmě existují alternativy, ale tenhle je kvalitní, levný a snadno se integruje. Já tady mám takhle ukázky těch print screenů, jak to tak plus minus taková stránka vypadá. Dali jsme tam lidem vybrat, jakým způsobem chcou hubnout. Někteří lidi si vybrali, že chcou hubnout online. Když klikli na to, že chcou hubnout online, tak tam pak byla jakoby takováhle věc. A nám se nejvíc osvědčilo tady tohleto. Udělejte první krok, začněte hubnout zdarma. Klasická small conversion. Jo. Ten člověk má možnost si nakoupit celý produkt nebo celou nějakou sestavu toho hubnutí třeba za 5, za 7 tisíc. Jo? Ale velmi pravděpodobně na tu první náštěvu ho nepřesvědčím. Ale zase chci, aby na tu první náštěvu se měl nějaký data a mohl s ním dál zpracovat. Takže nám se v prvním měsíci tamhle do toho prvního vokinka zaregistrovalo tisíc lidí. Za první měsíc provozu nám to vyplnilo tisíc lidí. To znamená, trial na tuhle small conversion, já jsem to teda nedohledal, můžu to pak ještě dohledat v Analytics, odhaduju třeba jako vzhledem k tomu, jaký ten web má návštěvnost třeba na 20 Jo, to znamená, small conversion rate opravdu byla 20%. každý pátý nám tamhle to vyplnil. Tamhle ta, ta kolonka je pak napojená na AC mailing. To znamená, nám ty lidi, nebo oni, je to vlastně modul, který přímo zaregistrovává lidi do newsletteru. No a jediné, co my jsme udělali, že v tom newsletteru jsme nastavili kampaň, která automaticky těm lidem poslala e-mail se slevovým kódem 10%. A tady z tohohle ten následný conversion rate byla zase asi okolo 8%. Jo, to znamená, my jsme takovouhle jednoduchou prostě logikou tomu zákazníkovi za první měsíc provozu na tom webu viděli milion korun. On do té doby přes web nezískal ani korunu. Jo, to znamená small conversion, která je samozřejmě měřitelná. Zaregistrujte se k něčemu zdarma. On se zaregistruje, to vám spadne do toho AC mailingu, vy nemusíte v tu chvíli dělat nic. AC mailingu je automaticky nastavená kampaň, která mu posílá zaprý nějaký informace o tom hubnutí, to znamená, ten člověk prostě dostane nějaké informace, dostane přijanou hodnotu, ale pošle mu i slevový kód do e-shopu. Tady na tomhle webu samozřejmě normálně funguje e-shop. Takže my jsme mu hned automaticky, aniž by na to někdo musel šát, poslali slevový kód, že tady má 10% slevu a prostě tady z těch tisíci lidí, kterým jsme ty e-maily takhle posílali, si dalších 8% prostě hned jakoby nakoupilo. Jo, takže to je vlastně jakoby nějaký příklad uplatnění těch small konverzí. Netlačit to náštěvníka hned do nákupu, vzít si od něj prostě nějakou, nějakou tu předběžnou konverzi a pak s ním dál pracovat. Jakoby, jo. Protože vy musíte dosáhnout nějakých těch pěti kontaktů, průměrně plus minus, než ten zákazník si jakoby nakoupí. Tady hned na první kontakt nám nakupuje nějakých jakoby 8% lidí. Další věc, co se nám třeba hodně osvědčila, je, když máte uh, e-commerce uh, e stránku, my teda všechny naše řešení stavíme na Virtuemartu. To jsem možná zapomněl jakoby zmínit. Já Virtuemart můžu jednoznačně jako doporučit, i předtím jsme tady měli to Maximil Brse, který to dělá. Má to svý mouchy, prostě je to třeba někdy pomalejší a ale oproti těm ostatním Joomla shopům si myslím, tam furt je jako zásadní náskok právě v těch cenotvorbách, v dopravách, v platbách a tady v těchto jako věcích. Je to přece robustní řešení. Jo, ty ostatní e-shopy, jako nějaký Mio shop, nebo Hika Shop, to jsou podle mě takový, jakoby, takový prdlátka, no, já bych na tom nedělal. Takže do, doporučuji doporuču Virtuemart. A vlastně Tady, tady je pak velmi jednoduchá věc, že ten Virtuemart je dobře integrovatelný s AC mailingem. Jak jsem zmínil, ten AC mailing nástroj na newslettery. Vy jste třeba ve Virtuemartu velmi jednoduše schopni nastavit, že když vám udělá člověk první objednávku, že se hned zařadí do kampaně a pošlu mu slevový kupon. A nebo prostě člověk udělá v objednávku a já mu hned v tu chvíli pošlu e-mail prakticky s potvrzením v objednávky. Nechcete si ke své nabídce přihodit tady třeba ještě do košíků pár věcí, budete to mít v té dopravě zdarma. Jo? To třeba prostě funguje strašně moc, protože Češi jsou dle našich zkušeností neuvěřitelně senzitivní na tu dopravu. To znamená, když vy nějakým způsobem na, v tom, na co jsou senzitivní v té dopravě, budete nabízet benefity, tak se tam velmi pravděpodobně trefíte. Jo, to znamená, udělá v objednávku a po v potvrzení objednávku je mu rovnou, nebo v AC mu pak prostě rovnou zašlu. Nakup si ještě za 500, přihoď si tam do košíku tohle, tohle, to funguje docela dobře, můžu doporučit. Tak já se pohnu tady dál a, a to je vlastně jakoby kontext uh, náštěvníka. Kontext uh, náštěvníka, já vám dám jednoduchý příklad. Je strašný rozdíl, jestli náštěvník na váš web přichází poprvý, anebo jestli je tam po desátý, to asi chápete všichni. Když tam přijde poprvý, tak vás třeba doteď neviděl, ani moc třeba jakoby nechápe, o čem ten váš produkt je. Zatímco, když tam přijde po desátý, tak už se pravděpodobně s produktem seznámil, nějaký informace si o tom produktu jakoby přečetl a v poslední řadě ta konverze je samozřejmě úplně jiná. Jo. Když zákazník přijde poprvé na web, tak od něj chci small conversion, protože, jak jsem říkal, pravděpodobně ho musím vidět pětkrát, než u mě nakoupí. To znamená, poprvé, když mu budu tlačit nákup na první návštěvu, tak se velmi pravděpodobně zmílim a on to stejně jako by neudělá. Jo. Ale za to, když tam je po desátý, tak už po něm žádnou small conversion nechci, protože buď ji už udělal, a nebo prostě oni nemá zájem, když ji desetkrát už jako pr by propásnul. A to je ten kontext jakoby náštěvníka, který my musíme na těch webech nějakým způsobem reflektovat. Dělá se to podle cookie. Teď je sice nějaká evropská policy, že vy byste měli uh, náštěvníka upozornit, že si sbíráte jeho cookie. Vyvinuli jsme takzvanou inbound komponentu. A já vám teď ukážu, co ta inbound komponenta dělá. Takhle vypadá náš web Redmine, když na něj přijdete uh, poprví. To znamená, na každý stránce dole je prostě register for, for trial. Prostě klasická malá konverze potřebu, aby mi lidi odevzdali e-mail, abych mu jim mohl dál posílat newsletter, nějak s nimi dál pracovat. Takhle vypadá, když tam přijdou s, s již hotovým trialem. Je to strašně důležitá prostě jakoby věc. Je to jeden modul v Joomla. Je to jeden a ten samý modul, který do sebe prostě načte v tu chvíli jiný modul. Jo, mě prostě jakmile mě ten zákazník se zaregistroval pro trial, tak je ohromný nesmysl furt na tom webu mu ukazovat, prostě, když on tam přijde po druhý ten samý trial. Jakoby. Je to strašně jednoduchá věc, ale já mu tam po druhý už prostě potřebuji ukázat produkty, aby nakoupil, že jo? Protože ten trial už má. No a jak to rozeznám? Jednoduše to rozeznám podle té inbound komponenty. Ta inbound komponenta právě vám umožňuje si nastavovat jakoby moduly podle toho, jakou URL adresu ten návštěvník navštívil. To znamená, tamhle to jakoby vidíte, já tady aplikuju na to potenciálního náštěvníka nějaký pravidla. Když mi ten náštěvník spadne na stránku thank you for registration, anebo nějakou druhou stránku, což je prostě pro ruskou verzi váša trial verzia byla sdělána, nebo něco takového, Jakmile vím, že mi tenhle náštěvník naštívil tyhle dvě URL adresy, což jsou vlastně jakoby potvrzovací adresy po tom trialu, tady po tomhle. To je samozřejmě nějaký důležitá věc máte nějaký formulář, když návštěvník udělá akci, tak vy ho musíte odeslat na nějakou děkovací stránku. Jo, to je úplná, úplná samozřejmost. Jednak proto, abyste to mohli změřit, a druhá taky proto, samozřejmě, abyste třeba mohli využívat tuhle inbound komponentu. A já tam mám nastavený, že jakmile on mi spadne na jednu z těch URL adres, tak už prostě pak ten Joomla modul mu neukazuje ten trial, ale ukáže mu tohle. Jo? A vy to takhle samozřejmě můžete využívat prostě jakoby úplně v neomezený míře. Vy si můžete říct, jakmile si ten zákazník přečet pdf -ko typu XY, tak už mu na webu třeba v pravý modulu, pomocí Joomla modulu klasicky, budu ukazovat něco navazujícího prostě. To je kontext náštěvníka, který, s kterým je potřeba prostě jako pracovat. Já to osobně pro sebe naz nazývám takzvaně adaptive sites. Ta stránka by se měla přizpůsobovat tomu, co je to za náštěvníka, v jakém kontextu přichází a případně odkaď přichází. To ta inbound komponenta taky umí. Vy tam jste schopni pak i definovat pravidla na to, odkaď ten náštěvník přišel. Vy víte, že když mi přišel ze zdroje XY, tak mu ukazuju tohle a tohle. Není to o tom, že bychom tomu návštěvníkovi měnili celý web, protože měnit mu celý web je podle toho, jestli je to trial, nebo jestli už nakoupil, jestli je to vracející se návštěvník nebo nové, je strašně složitý. Ale vy mu měníte samozřejmě ohromná výhoda džumle jenom části toho webu. Jenom jeden modul mu vyměním, ten konverzní. Ten zbytek samozřejmě zůstává plus minus stejný. Může a nemusí. Záleží na vás, do jaký míry si to chcete jakoby customizovat. Takže tolik o kontextu návštěvníka. Další věc, kterou prostě furt tlačím našim klientům, je to věc, která se týká obsahu. A já obecně jako doporučuji ty weby stavět dle takzvané marketingové komunikační strategie AIETTA. Je to z angličtiny, učí se to na NBA a jsou to tamhle ty slova. Awareness, Interest, Evaluation, Trust, Trial, Action. Vyfotil jsem tady prostě jakoby právě i tu brazilskou landing page, která nějakým způsobem jakoby tu metodu AITA jakoby sleduje. Je to prostě komunikační scénář. To znamená, když náštěvník přijde na nějak, a je to založený na psychologii rozhodování, kterou vyskoumali prostě jakoby psychologové, že se takhle rozhodují všichni lidi. Když ten náštěvník poprvé přijde na váš web, tak vlastně on potřebuje první, co získat nějaký povědomí, uvědomění, že na správném místě, že na správném webu, že je vlastně to nějakým způsobem v relevanci s jeho problémem nebo s tím, co hledá. To je to awareness. To znamená, úplně nahoře webu nebo nějaký landing page nebo stránky, vy byste se měli soustředit na tohle. To znamená, do tří vteřin tomu náštěvníkovi odkomunikovat, ano, seš na správném webu. Seš na webu, kde prodáváme boty, seš na webu, kde prodáváme prostě e, něco. Takový, to, takový ty texty. Vítejte na stránkách společnosti, no tak to vám asi nemusím říkat, to je úplně mimo, že jo? protože to ten návštěvník ví, že ho vítáte, ale vůbec nemá povědomí o tom, kdo ho vítá a kde. Jo. Takže awareness, následovat tady tohle. Další věc je interes. To znamená, po tom, co vy tomu návštěvníkovi jakoby ho přesvědčíte, že na správném místě vybudíte to jeho povědomí, uvědomění, tak je potřeba v něm vzbudit zájem. Jo, to znamená prostě nějakým způsobem vybudit, aby on to četl dál, jako by tu nabídku, jo. Pak je to evaluation. V, tom, v té psychologii rozhodování ten člověk pak tu vaši nabídku, která v něm vzbudila zájem, začne logicky porovnávat s jinýma nabídkama. Pak je to trust trial, to znamená, v tuhle chvíli ten zákazník začne přemýšlet a je to, je to důvěryhodný a já bych si to chtěl vyzkoušet, jo, třeba. To je právě třeba ta malá konverze, v tuhle chvíli to komunikačního scénáře Klasicky mířím na tu malou konverzi, kde on může získat nějaký trial, nebo mu prezentuju tzv. testimonials nebo reference. A samozřejmě každá taková konverzní stránka by měla končitou akcí. Jo. Takže vlastně ty vaše weby nebo nějaký landing page nebo něco se opravdu doporučuju tvořit tady podle téhle komunikační strategie. Prostě tamhle, když se podíváte, tak v té horní části je tam nadpis, je tam nějaký Easy Redmine, my cílíme prostě na Redmine uživatele, pak je to tam nějak trošku popsaný. Tady vlastně v tom modrém furt se snažíme zbudit ten zájem, což jsou prostě nějaký funkce, benefity, co mu to přináší a tak. Je tam to video, taky aby zbudilo zájem. Pod tím, jak jsou ty, ty tři bloky, tak tam vlastně cílíme na to evaluation, to znamená, říkáme, porovnáváme to i s jinýma produktama, ukazujeme tam, jak to vypadá, aby si to mohl prostě hlavně nějak srovnat. Pak jsou tam pod tím logá, ty jsou tady dole, tady je vidět, nad tím jsou nějaké reference, teda testimoniály. Takže tady v téhle sekci klasicky cílíme na to Trust Trail a na konci je ten konverzní formulář, který už jsem vám ukazoval, té akce. Každý web by prostě měl končit nějakou akcí. Tady nějaký medvěd. Tak, já prostě se klientům snažím vždycky vysvětlit, že 80% projektu stačí. 80% projektu stačí, pokud děláme nový projekt a stačí na to, aby jsme ověřili prostě jeho obchodní úspěšnost. Je potřeba prostě weby spouštět brzo a ne prostě čekat, až budou 100% dotažený, protože nikdy 100% dotažený nebudou. Jo prostě těch dva, podle Paretova pravidla těch posledních 20% webu stejně zabere 80% času. A tady tohle těch 80% to je čas, kdy vy už jste schopný měřit konverze. Místo toho, abyste se dohadovali, jestli tohle funguje nebo tohle nefunguje, tak já už těch 80% času sbírám konverze a pak vám ukážu, nebo zákazníkovi, tak jak jsem to ukázal na začátku, podívej se, tahle landing page má dvojnásobnou conversion rate než tahle. Místo toho, abych s ním řešil, jestli má být slon zelený v, v baneru banneru a nebo růžové. Jakoby. To znamená opravdu tlačit na to při spouštění nových projektů, dotáhnout to do fáze, aby fungoval ten klíčový business proces a nezabývat se detailama a spustit to a radši měřit radši zkoumat. A jak říkám, vám jako developerům nebo prostě marketérům, to je ušetří práci v tom, že když ten web bude dobře konverzně postavený podle těch předchozích věcí, co jsem vám ukazoval, ať už nějaký kontext a td., tak to zákazníkovi začne generovat ty obchodní příležitosti a on si na ty detaily i pak vyprdne nakonec, takže jako vy se s těma detailama, anebo mu je můžete napočítat jako více práce, což se taky hodí. Tak, takže při nových projektech spouštět co nejdříve. Při redesignu spouštět postupně. Jo? To je prostě velký rozdíl. Pokud je redesignu web, který v současnosti funguje, tak nepřehazovat prostě jakoby ze dne na den. Nedoporučuju prostě. Doporučuju v, v, Google, v, Google, Analytics fungují jednoduchý nástroje na AB testování. Jo, je to prostě jednoduchý JavaScript, který vy vložíte do hlavičky toho webu a on polovinu náštěvnosti bude posílat na nový web a polovinu jakoby na starý. Prostě přehazování ze dne na den, jako někdy to dělám, ale prostě nedoporučoval bych to. Více nám fakt doporučil postupný převádění té náštěvnosti na nový web. Protože nejhorší, je, když zákazníkovi padnou tržby, že? tak toho pak máte na telefonu a neuděláte žádnou práci, protože mu musíte vysvětlovat, že se to občas stává. No. Tak, a vlastně tady bych i doporučil něco méně je více. To bylo vidět na těch úvodních landing pages. Jak jsem vám ukázal tu jednu landing page, která měla 2,24 konverzní poměr, a druhá landing page 1,19. Jste viděli, že ta landing page z 1,19 byla přeplácaná. Bylo tam prostě to hodně to znamená méně, opravdu více ty lidi pak jakoby neví, na co se jakoby mají rozhodnout, mají prostě psychologický rozhodovací blok, takže radši tam mít fakt vždycky jenom jednu akci a psát si konverzní scénáře. Co chci po novém náštěvníkovi? Po novém návštěvníkovi chci za registrace k newsletteru nebo volajkovat na Facebooku, anebo aby si přečetl tenhle článek. Co chci po návštěvníkovi, který už je na mém webu po pátý? No už třeba nákup, že jo? Takže opravdu a dívat se tady na to vždycky z kontextu toho návštěvníka. Neházet je do jednoho pytle, ale rozdělit je. Je nový, po, po pátí, je to vracející se klient. Každý chce něco jiného a ideálně podle inbound komponenty nebo nějakých jiných řešení, podle cookie, mu naservírovat ten správný obsah, který chce vidět. Tak, must have věci. Tady slečna meditující mi tady zůstala z jiný prezentace, za to se trochu omlouvám. E-commerce e stránky musí mít heuréka ověřeno zákazníky. Prostě musí, to je jako bez, bez debaty, dneska se na to tady v Česku strašně dbá. Doporučuji Google Rich Snippets, pro ty z vás, kteří to neznají, je to mikroformát dat pro Google, který vás prostě zvýrazní ve výsledcích jakoby vyhledávání. A obecně vlastně pracujete s, web, s Webmaster Tools, ale jako dobře. Ty z vás, kteří prostě Webmaster Tools neznají, Existují tam takové věci, jako by zvýrazňování dat. Vy jste přímo ty vaše stránky schopni Google otagovat, co je co. Google si to pak dává jakoby víc do kontextu. A stejně tak ty rich snippets. Když máte rich snippets v e-shopu, tak ve výsledcích vyhledávání tam pak třeba vidíte obrázek toho produktu, myslím, že tam taky jde. Vidíte tam cenu, hodnocení, v jaký je kategorii. A ten váš výsledek vyhledávání je takhle velký oproti normálnímu, který je třeba takhle velký. Jo, to znamená určitě pracovat s Google Rich Snippets. Další věc na Joomlu a na Virtuemart, ten AC Mailing. Velmi jednoduchá věc, která ohromným způsobem automatizuje komunikaci. Jak jsem říkal, první objednávka dám se do kampaně a posílám mu, posílám náštěvníkovi pak třeba slevový kód nebo něco jiného. Prostě tahle automatizace komunikace, hodně důležitá věc. Jak jsem zmínil inbound komponentů, jste schopni rozeznávat kontext náštěvníka a ještě bych se tady nějakým způsobem chtěl dotknout sociálních sítí, protože všichni, všichni je chcou a všichni ani neví, proč je chtějí. Já tady mám k tomu jeden přístup prostě. Sociální sítě ano, ale neodvádět náštěvníky z mého webu na sociální síť. Naopak, sociální síť by měla sloužit k tomu, že z ní si přivádím náštěvníky na můj web, kde je konvertuju, ale ne naopak. Prostě proč bych měl posílat svoje návštěvníky, který jsem draze zaplatil PPCčkem nebo něčím Zuckerbergovi na jeho, na jeho, Facebook, to vůbec jako nechci. Takže nejsem jako osobně zastánce nějakých odkazů na Facebooky, na Twittery, na LinkedIny a takovéhle prostě věci. Maximálně tlačítko like, abych ho v tu chvíli jakoby si chytnul, ale lépe prostě mít ho ve vlastní databázi e-mail. E-mail je prostě alfa, omega, všeho. To znamená i radši než prostě než La, nějaký lajky like na Facebooku, abyste jim pak... K čemu ten Facebook slouží? Ten Facebook je stejně jenom newsfeed, kde vy mu zase snažíte s nějakým newsletterem podstrčit nějakou věc, na kterou klikne a dostane se zpátky na ten váš web. To je jediný na co je Facebook prostě prakticky podle mě dobrý. A nebo tam můžete utrácet peníze za reklamu. To je další dobrá věc na něm. Jo, Ale prostě stejně ten Facebook využíváte k tomu, abyste si toho návštěvníka opakovaně přivedli na svůj web a to mnohem efektivněji uděláte newsletterem. AC mailing v základní verzi do, do Joomly a do Virtuemartu stojí 50 dolarů, můžete si tam naklikávat kampaně, je propojený prostě i s produktama, to znamená, když si zákazník koupil produkt XY, tak si ho jednoduše zařadím do jiné kampaně, když nakoupil v téhle kategorii, tak mu posílám zase jinou kampaň a v jiných periodách. Takovéhle věci tam velmi jednoduše na, nastavíte a je to vlastně alfa omega toho e-commerce. To je, to je všechno, co jsem si pro vás připravil, a děkuji vám za pozornost, a věřím, že vám to k něčemu bude, ty informace.